Jako malá jsem chtěla být strašně moc policistkou, protože mě hrozně zajímaly ty uniformy a taky jsem se strašně ráda prala. Jo, já jsem chtěla být krotitelkou tygru. Vymysleno. Jako malý kluk jsem chtěl být horníkem, to měli doma se mnou velkou starost. Já si myslím taky. Mám naději, že uslyšíš mé tiché volání. Stín už padá na svíle, nic mu nebrání. Já tu šíř zjeská, jak bývala stolikrát. Nechtěj mi lásku brát. Já nevymyslel válku, to jen prstem někdo chýt. Mě učili jen střílet, jenže druhý střel dřív. A nevím sám a je mi psáno živořit či žít. Jsi na blízku tě mít. Je zázračné to vědomí, že ještě vůbec bdím. Že tím, co je ženě nemoudivý, trubiát pochopí. A je to možná hloupost nesmírná, když odvážím si přát. Chtěj mi lásku brát. Milan Pavlíček. Dobrý večer. A jeho strojující úspěch. Milane, odkud jste? Ústí nad Labem. Ústí nad Labem. Co děláte? Zatím nic. Ležím doma, koukám na televizi. Mě to baví. Vás to baví? Ne, člověk to musí brát trošičku. Nesmí to brát tak vážně. Že jo, a tam ale vy máte silnou podporu, jste říkal, to jsou všechno nezaměstnaný, dneska se nám to tady... Ne, to jsou ještě taková partička vodácká. Vodácká? Toreádorská. Vy jste vodák? No, trošičku jenom. Jel jsem zatím jednou. Hned jsem píchnul, takže jsem jel asi jenom 3 kilometry a hned jsem to zabalil a jel jsem tam k babičce na chaloupku v Jižních Čechách, tak... Do sucha. Do sucha. To je tam lepší na té vodě, je to takový, že jo? No jo, no tak, člověk, když tomu nerozumí, nezná ani vodácký pozdrav, tak... Jaký je vodácký pozdrav? No já jsem jim říkal nazdar, no oni mi všichni říkali ahoj a já furt nechápal, co se děje. Tak říkám nazdar, čau a pak jsem zjistil, že ahoj je vodácký pozdrav, že jo? Tak jsem vypadal blbec tam v té jedné kolibě, no, tak to je jedno to. Vždyť člověk musí brát trošičku s nadhledem, no. A když jste dělal, tak co jste dělal, čím jste byl? No tak jsem vyučený elektrikář, regulace měření, což vůbec nechápu, jak jsem se mohl vyučit. To si nevšímejte, to já. To je dobrý, ale je to tak, to si nevšíme. To lidi dělá a vůbec nechápu, jak jsou tam mohli odsnou, no to je. Že jo. No jistě takových. Hodně takových. No jo, takových je. A jste ženatý? Ne, svobodnej. Svobodnej? Bydlíte doma u rodičů? U maminky, hezky v teploučku, jasný. Puštičky. Samozřejmě. Kam byste chodil, nikam nechoďte. Správně. Nenechte se vypudit, doma je to nejlepší. Ne. Co to půjde, tak tam budu. No jistě, samozřejmě. Co to půjde? To by byl čert, aby vás někdo neuživil, že jo? Mámo, nezlob se. Mámo, ale je to tak. Milane, hrajete? Dobrý je to. Dobrý. Hrajete na něco, nebo zkoušel jste to? Trošičku, malinko, jenom kytárka, lehce. A country je muzika, kterou máte nejraději? No, tak miluju Míšu Tučnýho, kterýho zdravím takhle. Míšo, zdravím tě. Ahoj, nahoře. Ale jinak ještě samozřejmě Pája Bobek a další, Péťa Spálený, takovýhle ty legendy countryový. Takhle, když člověk nedělá vůbec nic a neví, kam by se vrtnul, měl by se vrtnout do politiky. Nechtěl byste dělat politiku? No, ukece nejsem trošičku. No. Takže
Mohl bych něco takhle nakecat těm lidem, Že jo? ale pak bych musel rychle utíct, že bych to nesplnil, takže bych musel utíct rychle. No, ale To nejde. Do té doby byste si něco nahrábnul, že jo, pod sebe, takže to by vám tak rok, 2, 3. To jde si takhle nahrábnout bokem. No jistě, něco nakecám a pak zmizím. No, když to tak dělají většinou, že jo, ne? Dělají, jo? Pokoušel jste se už být starosta Ústí? Ne, jich tam pár máme, teď momentálně nejsou ve výkonu úřadu, teď jsem slyšel, že zase tam nějaký problémy byly. Já vás mám všichni rád, ústečáci, takže abyste to věděli. Milan Pavlíček, Milaně, děkuju, byl jste vezatý. Předsedkyně, ano, máte to, Pepiku, začni pro změnu. No, byť na začátku písničky bylo trošku nejistoty, ale to se dá pochopit, je to těžký začátek, pak to všecko velice perfektně dohnal a já dávám 7. Skvěle, krásná píseň, Hanko. Já si myslím, že to byla hodně těžká píseň a dávám také 7. Milane, vidíš to? Vysoko. Na to, že vlastně ani neumíš vodácký pozdrav, se držíš dobře. Tondo, udělal to. Dnešní téma do Remy je o pohádkách, že jo? Tak mě to dojalo, že jsem viděl pravýho českého Honzu. Teď jak tady povídal, buchty. To je světem. No i když se mnou Milan nekoketoval, tak dávám taky 7. Milan získá prozatím 21 bodů.